Teďka vypadám jak na vandráka. Ahoj, jsem Maki a vítám do dalšího Robloxu tady s Vendou. Čau. Dneska tady zase máme krásný modelky, budeme se převlíkat, protože je tam samozřejmě update, trošku to změnili, zároveň se chceme ještě užít to VIP, dokud ho máme. Hraje tady s náma i Iris, takže jsem ráda, protože jsme byli rádi, že se připojila. A samozřejmě se podíváme na to, co je tady nový. Jsem tam nějaký kusky jsou nový, co jsme se všimli, šaty a tak, podle mě i sukně tam jsou, nebo tak, ale těším se na to, protože si více projdeme VIP, zároveň tam i trošku přemístili vlastně líčící salon a vlasový salon, že ho spojili a zvětšili. Vypadá to celkem zajímavě, ale víc si to projdeme teďka až spolu. Přijde, že to hodně předělali, no. Určitě jo, podle mě možná i jestli přidali tam vlasy, to jsem si všimla, přidali tam vlasy, vlastně tyhle ty, co já mám, jsou nový a ty, co má i Venda, jsou nový, ty jsou vlastně dvoubarevný. Jo. Takhle, tak máme nový, tady vypadá to jako, že tady moc nejela ta textura, možná bych to mohla ze sebe sundat, že jo? Okej, já taky bych to asi měl dát sundat. Takže co je za téma? Cozy, jakože seš jako pohodlný v tom, jakože co asi nosíš prostě doma, no? Jo, teplákovka. Takže no. Tady máme celý velký prostranství teda s líčením, zároveň i s vlasama. Vlasů je tady spoustu, strašně moc, jo, i barevný takovýhle, to vypadá divně, ale to bych si nevzala. Něco pohodlného, culíku. Já bych asi šla do toho novýho, jo, protože když to tady zrovna máme, ježiš, to vypadá taky. Mně se líbí, upřímně tyhle ty dva culíčky se mi líbí, takže já bych možná i u toho zůstala. A to bude asi můj jako cíl u toho zůstat. Uděláme trošku světlejší holčinu. Koukneme se teda i tady na to líčení. Já jsem si dávala hned tady to nahoře. Jestli tady je nový, není. Já bych asi zůstala u něčeho, co není moc až moc na líčení. Možná něco přidali, možná ne. Úplně si nejsem jistá, protože se tom neorientuju, že jo, úplně nezjišťuju. Teda co je novýho, co není novýho a tak. Takže bych asi zůstala takhle. Tohle ten obličej je hrozně divný, takže bych zůstala, že má, co jsme to tam měli. Jo. Okay, asi možná tohle. No, povídej. Nic, hele, já teda dělám jakože, teda jakože ano, mělo by to být teda něco, že jsem v tom doma a je mi v tom pohodlně, jo, takže zkouším tady něco nového a Dobře. Novou sekci máme teda tady, což jako, hele, tohle to nosím, ale mám to trošku ve světlejší barvě, v modrý a ve světlejší barvě, asi něco takovýhleho, jo, teda trošku delší jsou, jo, mám ještě takhle ke kolenům skoro, ale dobrý. Jako nebudu brát určitě hned ten set, protože mi to přijde pak takový strašně jednoduchý. Ne, že odfláklý, ale jednoduchý. Tady nic, tady máme přidaný sukně. Teda ty tam byly, že jo. Tohle to je nový, jakože zajímavý šaty. O, tady si to kupujete vlastně za ty prachy. Jako celkem dost toho přidali a celkem i hezký. Tohle to zůstalo a pak je tady něco tady novýho. Baťůžek, nebo tady to jako vyměnili, jo, trošku to tady předělali. OK, proč ne, ale my jdeme do VIPčko, protože ho máme. Když už teda. Když už ho máme, ano, přesně tak, něco pohodlného. Šaty rozhodně ne, mně se líbí k tomu, jo, tohle to se mi líbí. A nelíbilo by se mi to stejný, ve stejné barvě, ale v nějak, klidně v týhletý, jakože ty klíďo. Není to úplně přeplácený, není to úplně vyblítý ani světlý. A samozřejmě škoda, že tady jsou tady třeba pantofle bych si vzala, jo? Nějaký boty jsem tu viděl nový, někdo tady jako v nějakých jako botičkách chodil, ale nevím, kde je mám vzít. To bude oríšek, tak to budeme se tady projít. A tady jsou zajímavé boty, že tady jsou všechny samý jakože... Na podpatku. Jo, na podpatku, maximálně jako tyhle ty. To sice není jako pohodlný, jo, asi pohodlný by to bylo, jako někdo to nosí, dáme to do podobné barvy, co máme ty nohy, teda co máme to oblečení, protože samozřejmě by to bylo asi zvláštní, že jsme neměli tak. O jo, to se mi líbí, ano, prosím. Ještě něco byste k tomu přidali? Ono je blbý se takhle ptát, když tam vlastně mi neodpovíte, že jo? to by bylo fajn, no. A ještě něco pohodlnýho, možná po případě jako tašku. Ty to nějaký ty účes. Vůbec nevím. Vymýšlíš účes, ještě se tady podíváme, tady ještě do VIPčka něco. Šperky, jako tady jsou tyhle ty papuče, jo, takový ty velký, někdo to nosí v zimě, já bych to nenosila, protože se vám to akorát rychle strašně promočí a pak je to jako na usušení na dlouho. Rukavičky, balónek, co je tohle? Jo, chlupatý to nechceme na sebe.
Škoda, že tady není něco, co můžeme teďka využít jako víc zrovna z toho VIPčka, když ještě mám. Já bych to asi nechala takhle. Jo, ještě mobil. To by, v dnešní době má hodně lidí a mám tady zrovna jakože fakt jako iPhone. iPhone? Nechám, proč máme tady iPhone, jo? Dáme ho do bílý. Dáme ho do bílý a necháme to takhle. Ještě by to v celku chtělo třeba sluchátka. A možná bych to nechala hezky do té barvy, co teďka máme. To se mi líbí. Lidi, já jsem spokojená. Já jsem teďka spokojená. Jako, co si myslíte? Já jsem spokojená. Já nevím sám, já nevím. Je to takový jako složitý už něco vybírat, ale myslím si, že fajn, že jako není to úplně přeplácený. Iris má zrovna takovou tu hodně pyžamovo teplákov, no jak kdyby měla pyžamo a přes toho zenou mikinu, jo. Dělala jsem to už taky párkrát, ale tentokrát už začíná být teplo, takže mám radši jako něco... Kde vám není, v čem vám není jako vedro úplně. Kurňa, brýle jsem si dal pryč, protože jsem někdo hrozný. Dělá kluka. To se docela divím. Já upřímně taky, jinak všechny holky většinou mají teda odhalený břicho, já teda bych ho si jako odhalený nechtěla mít, co si budem, nastydnou vám ledviny a není to zrovna jako dvakrát příjemný, hlavně vy holky. Tohle bych asi jako doma nenosila. Já si to taky jako myslím, jako není takže... to ani pohodlný, si myslím. No, zvlášť s těma sluchátkama, no, nevím, neberu to tak jako taky, no. Takže jako jedna hvězdička a to jsme ještě hodný. Taky jsem jí dal. Jako hezký styl, ale není to na ten, na to, no to taky nemáš doma prostě. Ne, není, rozhodně ne, ale jako je to hezký. Jo, tohle chci říct, je to hezký, ale není to ten styl. Asi tak. Který bych řekla, že většina lidí ani nehlasuje. Jak? Já nevím, no. A tohle je jako zajímavé. Jo. Tohle je fajn. Dobrý, 3. Necháme si tam rezervu ještě pro někoho třeba lepší. Dal jsem tam taky 3, protože to mi nepřijde mi to úplně top, jo, ale je to takový pyžámko, no. Ale jako nevím, asi bych v tom nebyla účest, celý den. Nevím, jestli by takovejhle účes měla jako v pyžamu. No, jasný. A tohle, nevím, no. Že by asi jako nejvíc spala, víš? Kolo, tak vlastně, jo. Hele, asi taky nechám 3, protože taky to je fajn, ale furt čekám na někoho, kdo jako bude top, ale uvidíme. Top. Zatím jako dobrý, tohle rozhodně. Co tohle? No to je úplně mimo. Ještě k tomu úplně vypadá, kdyby byla zhulená. Jo, jako myslím ty oči, abyste pochopili. Co tu máme dál? A, tohle je celkem pohodlný. To je fajn, takovýhle svetřík bych tam já jsem asi jako hledal, nebo spíš ty kraťásky jsem já asi hledal, ale tak nevadí, no. Byly tam, je pravda, ale tyhle ty kraťásky, pokud si dobře pamatuju, ty zrovna nemáš rád. No ne, ale jako dal bych to tam. Jo, že ty bys nebo... vzal takhle krátké kraťásky. O, Vendo, tak já. Ty jsi mě potěšil teda až. Jo. Jako to je fakt hezký, ale dostaneš za 3. Prosím. Dobře, za 4. No jako myslím si, jako. Za 4, tohle se mi velice, velice líbí. I ty boty, kde jsi vzal ty boty? Ty byly u kluka. Tak to bude ono, ta jsem nekoukala. No, já jsem to prostě chtěl zkusit tam taky dát a šlo to. Jakoby, jo, ty jsi jak kdyby jsi šla z fitka v létě. Takže já chodím doma ve fitku, jo? Ano. Teďka vypadám jak na vandráka. No a Iris samozřejmě chrápe. Iris, ano, tam je celý den prochrápala, dostává 4. Takže tak ještě takový ten nevinný obličej, jakože... jo. Ježíš, a to je zajímavý. To je jako, hele, jako, je to spíš že... ven, no. Že je připravená jít ven, někam na hřiště nebo takhle, není to úplně doma, jakože, ale jako rozhodně to vypadá líp než jehly na boty na jehlách a šatičky a tak, takže já jsem dala 3, vypadá to mnohem líp. Taková ta sportovní asi založená... Co je tohle? Pimo, ale viděla jsem to už předtím. A to je hrozný, promiň, dávám jedničku, to je extrémně hrozný. Hlavně ty boty a ty návleky nahoru prostě. To je hrůza. Prostě tady ty kluci prostě nejedou. I kdybyste měli sebe víc jako fakt jako dobrýho, tak ne. Právě. A tohle je taky co? A to se mi jako líbí v celku, až na ty náuštice a ty doplňky, jo, takže dávám 2, protože to bych jako asi doma byste asi sundali, ještě k tomu, když jdete třeba spát, nebo tak, tak si to, že ho sundáváte. Jo, tak kdo to teda vyhrál? Kdo zvítězil? Já tam nejsem, no. Já taky ne. Ale dobrý, jsem spokojená. Já jsem až 9.
Bože. Cože, to mě jako dali po málem mě šoupli jako na poslední místo. Vlastně kdybych měla jednu, o jednu hvězdičku, o dvě mín, tak se na poslední. Ježiš, no tak to ne. Ty bogo, tak to ne. To je hodně špatný, viď. Mně se to líbilo. Co to prosím tě je Maki za téma? Já vůbec totálně jsem nepochopil ten název toho tématu. Já jsem to neviděla. No, nějaký Konku e tte soft tyle. Já jsem si to dal rovnou do překladače. Prej. Koket měkký styl, takže prostě jako koketní, já ne, nebo jako pokud to dobře chápu, jako že budeme s někým jako chtít koketovat? Nevím, jako možná. Nevím, jak bych si to jako měl představit. Je, já jsem tam hodila ještě jiný hlasy. Dobře, tak uděláme koketní slečnu, takže jdeme do VIPčka a konečně si vezmeme nějaký krátké šaty, tohle ne. Ještě co, já si to schválně jdu vyhledat, jak to má vůbec vypadat, co to je. Ok, jo, tak jo, dobře, já jsem si říkal, že nemůžu normálně vlézt do VIPčka. No. Jo, jsou to jako takový lehce koketní, přesně takovej styl, jako, když ti to bych tím měl popsat, jako tady na nějakých šatech, jako tak, něco takový šatičky, no, spíš. Já můžu mít takovýhle? No, ty tomu moc neodpovídají, no, ale jako klid, jo. Ježišmarja, čertovem, stejnak to tam lidi určitě budou mít něco jinýho. Se to zhejtěj, viď? Jo. Červený ne, to už je moc, něco hezčího, něco taky rozumím. Ale já nepůjdu asi do VIPčka, já zkusím něco, co jsem teda našel na netu, protože jako to je... Jo, ale zrovna nějaká holka to tady něco takovýho má, no, na ten styl. O, na zajímavý, styl. Uvidíme. Co znamená koketní, jaká barva se k tomu hodí? Lehce růžová. Lehonká, lehce. No proč, tak to jsem celá růžová. To je špatné, no. Lehonce. Víte co, necháme to, ne, když... Ježíš, no to je dilema, Václave, tyjo, co jsme to... Dáme tohle je hezký, tohle nevím absolutně... Jak to, co já jsem? To je takový dementní téma. Dementní téma, jo, s tím naprosto souhlasíme, si myslím lidi. Dáme si botičky jaký? Dáme si tyhle, ty se mi fakt jako extrémně jako líbí. A dáme je hezky do bílé, protože to je... Bílé podpatky. Jednou holky, až budete velký, bílé podpatky jsou ale musí být pohodlný, tak jsou strašně hezký, když máte k šatům v létě, protože to je velice příjemný, teda musí být příjemný na nohu, jo, a je to prostě hezký. Tohle je moc vyzývavý, upřímně, ale něco bychom na hrdelník bychom asi mohli tam dát, protože tam zrovna na tom krku něco chybí, jo. Tady asi jako pravděpodobně nic už jinýho, tady možná... Vypadal, jo, ten pásek tam ani není vidět, okej. Okay. Ježišmarja. Ten dám pryč. Já jsem teďko až moc vyzývavej. Jsi až moc vyzývavej. To není až dobré. Ježišmarja. Jsi úplně odhalující, nebo jak to máme chápat? No, zatím jsem byl, no, bohužel, no. Zatím takže... jsi byl velice odhalující, jo. Musím to trošku upravit, no. Necháme to takhle. Obličej. Ježišmarja, čumte, jí vykukuje ucho. Ježiš, to je asi nejhorší, ale to řešit teďka nebudem. Čum to je, prostě mám plachťáky. Ježiš, no má, nic. Proč máš plachťáky? No to nevím, proč mám plachťáky, prostě, proč tam ty uši vůbec jsou? No to ti nepovím. Medvídek, jako fakt, proč bys sakra dávali medvídka na sebe? To ti nepovím. Tohleto, ne, běž to jde pryč, náhrdelník chceme. Klidně takovejhle, že jo. Dáme hezky bílej a tohle dáme ale světlounce růžový, protože ať to není úplně, ne, tahleta růžová, ano, tahleta růžová. Brrr, je to takový, jakože, složité. Či něco byste k tomu přidali? Nevím, občas já nemám ráda přeplácený prostě věci, jo. Jakože když už je to až moc přeplácený, nebo prostě zase, že to je zase až moc holý. Kam si strčí tuhle tu kytku? Jo, tak to vypadá hrozně. Kam si strčí kytku? A upřímně nevím, kam jsem ji jako dala, abych ji vyškrtla. Jo, prosím, tady není. Chápete to? To ti neporadím asi. Dobrý, tak kytka mi tam zůstane, tak dáme bílou, že jo? Protože s růžovým tím, tou šťopkou. Protože tady ji nemám ukázanou. Možná to je tohleto. Ha! Jo, je to ono. Dobrý, tak jsem ráda, že jsem se jí zbavila. Rozhodně jsme rádi, že jsme se jí zbavili. To já nevím, mě tam ještě něco chybí. Mně taky ještě chybí na sobě něco. Ale nevím jako upřímně, co to vlastně je to, co mi jako chybí, jo. Že takový to korunka je zase divný. A
zase jako něco bych prostě na tu hlavu dal. A proč tady není třeba nějaká hezká čelenka? Proč tady je hned jako korunka? Nebo růže, brejle? Aha, tady někdo dal brejle, ale celkem zajímavý brejle. Protože každá holka chce být přece princezna. Ale proč ta holka to měla nahoře, ty brýle, a já to mám na sobě? No, nevím, třeba ty nějaký ty daný brýle tady někde našla, takhle nahoru. No nic. Počkej, už je konec, mám nic hotovýho. WTF, tak nic, to jsem zrovna já. Ale chybí ti jenom boty, ne? Jo, víceméně, no. Mám ti zatřej. Cože? Za to, že ti chybí boty, sorry. Ne, já jsem přírodní žena, to takhle bylo. Přírodní, takový ten bosochod, nebo jak ano. Se to jmenuje? Cože? Nevím, prostě ten týpek, co chodí bosa. Ale to jsem já. No hele, až ti ukážu, jaký styl to měl být, tak jako uvidíš, no. Ty jsi spíš taková jako rádoby Paris Hilton teďko. No a co? Mně se to ale líbí. Jako dobrý, dal jsem ti trojku. Jak to, že trojku jako? To má být čtyřka. Ty jsi mi dala taky, ne? Ale kvůli tomu, že jsi neměl boty. Se tohoto Iris, prosím, to vůbec k tomu nesedí. Já nevím, dneska dávám trojky. Dneska no, dávám tohodle... Ne, že ne, trošku si mi líbí, jak seš tmavá. Tohle jsem dal bohužel dvojku, to se mi nelíbí, sorry. Tady jdou dvě. Okej, okay. No přesně to vpravo. Něco takovýhleho. Okej, okay. Tak za tři. Proč ale... jedou spolu? Já bych chtěla hodnotit každou zvlášť. Jo, taky. Tohle je taky co jenom je, už, ne? Prosím tě, tohle, to nevím. Vůbec není. Takže jednička, pardon. A to se mi, upřímně, to se mi taky nelíbí, jak má vlastně tu... on to je vlastně ten kožich, ale vlastně to vypadá jak péřovka. Jo. takže ne, taky to dal jsem jedničku, to se mi nelíbilo. A tohle je taky co, prosím? Tohle se mi už taky nelíbí. Upřímně, tenhle ten účes, jako je fakt pravda, že samotný vypadá hrozně, to jste viděli sami. A s tímhletím to vypadá jako vcelku fajn, ale samotný to vypadalo hrozně. Jo, to jo, ale vůbec to k tomu tématu to vůbec není, jo, takže jednička, nazdar. Já se na to pak budu muset podívat, jak to vypadá. Ježíš, proč je takhle černá? To ti nepovím. Už jsem ti ale to poslal. Ale ten make-up je zajímavý. Dobře. Oh, jsem zase třetí, jsem třetí. Okej. Okay. A Iris byla první, jo. Cool. A Venda to zatilo. Já jsem čtvrtý. Ale vidíte sami, moc hvězdiček se nerozdalo. No, moc takže jako nehlasujou, no. Takové pofiderní stejné, jako by ten... to kolo, takže tak, já doufám, že se vám to líbilo, já bych to tady ukončila, mně se to líbí až na ty uši, protože to vypadá hrozně, jak jí vykukuje, hlavně jenom jedno, takže tak mě to dělá taky, ale proto nenosím rozpuštěný vlasy, takže tak, my se uvidíme příště, mějte se hezky a čus. Čus.